Vítejte v našem dalším videomanuálu, ve kterém si názorně ukážeme, jakým způsobem si objednat samostatné gravírování. Z hlavního menu přejdeme na produkt, který slouží k vytvoření náhledu a následné objednávce gravírování. Po otevření online návrháře nalezneme v levém menu první důležité políčko, ve kterém nám předáte informaci, o jaký komponent, popřípadě objednávku z našeho e-shopu chirurgickaocel.com se jedná. Uvedeme si názorný příklad. Na e-shopu chirurgickaocel.com máme vybrán konkrétní komponent. V tomto případě jsme si vybrali leštěný přívěsek kolečko o průměru 12 mm, které má ID číslo produktu 2866. Pokud objednáváte gravírování z telefonu a tento sloupec na stránce produktu není viditelný, ID číslo konkrétní varianty nemusíte komplikovaně vyhledávat například v košíku. Postačí zadat ID číslo hlavního produktu a vedle napsat variantu, což je v tomto případě 12 mm. Do následujícího pole tvar komponentu jsme přidali prozatím pár nejběžnějších tvarů, které vám poslouží jako podklad pro umístění následného gravírování na požadované místo. Pokud pole neobsahuje tvar vašeho komponentu nebo šperku, máte v poli níže možnost vložení vlastního obrázku. Čistě teoreticky obrázek ani tvar vkládat nemusíte, tedy jen v případě, že umístění následného motivu ke gravírování ponecháte na nás. Políčko maska komponentu také není ke gravírování pro nás podstatná, ale i zde máte možnost vložit vlastní obrázek. Ať již to bude váš obrázek sloužící k zamaskování okolí případné fotografie, nebo například jiný pohled vlastního obrázku komponentu, volba je na vás. Nejjednodušší pro vás nakonec bude následné vložení již oříznuté fotografie dle tvaru vašeho komponentu. Pokud máme vizualizaci vašeho produktu hotovou, můžeme přejít na samotné gravírování. U produktu máte možnost si objednat gravírování textu, textového pole, obrázku nebo vlastního loga či fotografie na přední i na zadní stranu. U textu nebo textového pole si máte kromě různých fontů možnost vybrat také symbol či barevný odstín, ale jak jsme se již zmiňovali v předchozím videomanuálu, především u kusových zakázek není možné barvu garantovat. V případě objednání barvy se samozřejmě budeme o ně snažit, ale pokud při našem aktuálním nastavením laseru barva nevyjde, bude automaticky překryta bílou, popřípadě černou barvou. U gravírování fotografie či rastrového obrázku se jedná vždy o odstín černé až černohnědé. Při vkládání vlastní fotografie není potřeba ji ořezávat přesně na daný komponent nebo pracně vytvářet výše zmiňovanou masku. Máte možnost ji ponechat jen volně v prostoru, popřípadě ji zde mírně oříznout. Políčko množství gravírování je určena k nákupu celkového množství gravírování pro každý jednotlivý motiv. Obsahuje-li tedy například váš návrh gravírování fotografie na přední straně a text na zadní straně, zadáte jeden kus gravírování textu a jeden kus gravírování fotografie. U oboustranného gravírování jednoho stejného motivu obrázek po druhé nevkládejte. Přičetla by se vám opětovná částka spojená s nastavením laseru. V případě zájmu o gravírování jednoho motivu na zadní i na přední stranu, tak máte vložen jen jeden obrázek a v tomto políčku zadané 2 kusy. V
případě textu na přední straně a našeho obrázku na zadní straně by se tak jednalo o 2 kusy gravírování textu, loga. Popisy jednotlivých variant, včetně množstevních slev, naleznete po kliknutí na lupu. Máte-li nějaké další požadavky či instrukce týkající se objednávky gravírování, využijte posledního políčka. Nyní můžete svůj návrh gravírování vložit do košíku a odeslat nám svou objednávku, na které začneme pracovat co nejdříve. Na spolupráci s vámi se těší celý náš tým JJ Style.